Takže zdravím všichni, vidíte opět zpátky u Probhantu. Dneska jsem tady s Herďou Vedrym a Marvexem. Čau. Tus, čau, ahoj. A vím, že mi čas vlastně se říká, sakra Probhant, co to je? Je to něco podobné jako Witcher, akorát to starý, originální Witcher, s tím, že tady musíme hádat, jaký jste propy. Ani nezabíjej to, proboha, nech to teďka na pokoj. Každopádně je tady nějaká věc v téhle mapě, kde je, za kterou je schovaný Herdin a Vedry a my musíme zjistit, co to je. A mám pocit, že jsem teďka viděl nějaký radio, co to bylo. Jo, mimochodem, nemůžeš do šeho střílet tady, jo, ubývají ti životy. Já vím. Ty musíš použít svoji intuici, aby, že... Přes kterou to budeš hádat, každopádně jdeme hledat. Kvůli čemu tady jsou ty monstra, máte nějakou pointu, nebo jsou tady jen tak jako, aby to bylo creepy? Jen tak, aby to bylo, počkej, a ty ho nemáš rád, když to je náš oblíbený popík tady tohle. Já jsem omylem vzal SMGčko a klikl pravý tlačítko myši a já jsem vybuchl. Je mrve. Je to smůlička. To je úplně klasický Marv. Hej, co je tady tohle, ten toaletní papír? Hej, co pak, počkat, ukaž se na svět. Co to je? Já jsem si hodně jistý, že toaletní papír se nejme. Yes, mám ho. Kamu, kdo by se takhle díval detailně na barely? já mám na to už oko. Už jsou to dlouhá léta, tak já už začínáme. Musíme rychle do něčeho jít, já vůbec nevím, co. Ne, sakra, ty vole. Jo, dobrý. Jeden živ... Ne, teda co? Pak si, proč prostě nehraješ Witcher? Ježíš Herďo, ty jsi naštvaný, že se zde uschoval. Co by s tobou stalo, že nebyl naživu? Proč řekl ne, že sice Albě a šel prostě píchat svoji vlastní babičku? Prostě to je úplně ten samý případ tohleto. Jaký lidi mají rádi vanilu, no? Jo, já jsem old school hráč. Opravdu? Mě žít, prosím tě, já jsem se nesměl schovat. Tak já myslím, že to je bug. Ty si myslíš, že je to tak jednoduché, jo? Teď jsem tě taky viděl utíkat. Udělá, co to mám tady za... O můj bože. Tak co hoši? Ježišmarja. Já mám hlavně na téhle mapě takový ty divný fialovo-černý textury na některých věcech. To je protože nemáš Counter Strike Source. Stál si Source, no, koukám. No jo. Bravo. Asi byl by. Já jsem dal 400 za Counter Strike Source, abych potom neviděl textury. No. Ne, sakra, jak to? To není fér. Máš čuch, říkáš. Mám čuch, ale nemám talent na toto hádat. Tak co, vaši, už jste schovaní? Doufám, že jo. Nope. Už uplynul 30 vteřin, takže teďka musíme jít na hádání. Marvek, kde vůbec seš? Hej. Ach jo. Můžu tu potvoru zabít, abych tady prošel? Co to? Já jsem myslel, že máme víc času, bože. Dobrá, tak víš co, já zavřu oči, běž se schovat ještě. Ne, on mě taky zabil, když jsem ho prosil. Jako fakt? Ty jedna hyeno, pojď sem, kde pak jsi? Kde jsi, sakra, tak to ne. Počkej, ale kam on se teďka schoval za něco a já nevím za co. On teďka uteče, hej, co to bylo za town, to já jsem to slyšel. Ježišmarja, to je tak strašně creepy ta panenka. Bax! Já to určitě řvou. Hej, přestaňte dělat ty taunty ze všech stran. Já jsem taky čepet, já jsem chtěl zamířit svou zbraní, já jsem se podruhý zabil. Marve, tady se nemíří, OK? Tady se nemíří. Tady vidět, že ty jsi z té nový generace. No jo, no, neumíš hrát Half-Life. Já začnu tu F3 a začne hrát Running in the 90s, to se bojím. Doufám, že začne hrát Running in the 90s, protože já tady nic nesnežím. To asi nebude gauč. Nejlepší, please come again. Já pak jsem mimochodem hodně krát si kolem mě prošel, jen tak jako, by the way, ale... Kamo, já to tady slyším furt ty zvuky. Čím to bude? Je to patro nad tebou náhodou. Herďo! Hej, tahle mopa je nějaká vl... The one and only. Herďo, já asi teďka jsem úplně... Kamu, odkud vás slyším? Co to je? Přestaňte mě trolit! Užíváte si to hodně. Kde je Running in the 90s? Kýpaná to není? Hoši, ještě můžete trochu. A do prdala. Kamo, ještě to je ten zombík. Kamo, co to je? To je chaos, baby. Kamo, já vás nemůžu najít, ani jednoho z vás.
Jo, tak já nevím, jako ještě další hinty chceš, nebo jako co? Jo! Jako jo, no. Tady spamuju úplně. 1999. 399. Počkej, kde jste? Hej. Já ani nevím, kde se je, Žerdě, mimochodem. Já bych řekl, že jsem na druhé straně. Hmm. Jo, to je dost možný. Musíme to synchrout, tenhle zvuk. Dále. Nechceš hodiny náhodou, nebo něco takového? Já mám úplně chuť tady ženu rozstřílet! Hej, to bude nějaká skrytá místnost, ne, tady tohle. LOL! Cože? Kámo, děláš si prdel! Děláš si prdel! Tak to se není možný. To se nepočítá tohle. Jak, to se nepočítá. Please come again. To jsme ti dali prostě sami, my už jsme vylezli ze schovky. Jo, jo, jo. Věděl, že jsi tam prostě. Jo. No, jo. Ne, ty jsi běhal, ale kdybys ke mně nešel, tak jsi mě nešel. Protože ty jsi chodil, já jsem chodil z jedné místnosti do druhé furt. No, tak já jsem bral, že pak si nahranej, že jo, a on tam přijde a oni tam granát, ne, prostě. Já jsem vždycky byl za dveřma a ty jsi přišel do jedné místnosti, tak jsem přeběhl do druhé. To mi je úplně jasný. Já se nehnul. Já se vůbec nehnul. Kam já jsem se nestěl ani schovávat. Já jsem nevěděl, že jste... Tak se schovej. Kudla, když střelíš toho zombíka, tak to. O. Ne! Počkej, Petri! Já ti nabídnu znalosti. Knowledge! Aha. Já ti nabídnu znalosti, kámo. Podívej na ten cover. Kámo, to máš možnost si mě teďka přečíst. A máš možnost objevit nový svět. Podívej tady na Boba, kámo. Ten si taky přečetl. Máš druhou šanci. Chci skončit tady. Chci skončit jako Bob, vole. Který tam je zavřený. Okay, děkuji za druhou šanci. Musím ji rychle využít. It's over 9000! Ferdi, mi se líbí, jak jsem na tebe prošel, a to mi to bylo úplně jedno. Vyvado, tak já vůbec... Tam se mám schovat. Dobrá, už mám schovku. Podle mě víc konfuzuje to, že dáváme tinty než bez nich. Sorry, Marve. Marve, jak si vůbec teďka další povídej? Já jsem mrtvej. Ne, to mi nedělej. Teďka není ten správný čas umírat, uvědomuješ si to. Právě skončil. Promiň, já předpokládám, že to byla tvoje oficiální finální schovka, takže to už jsem tě nemohl prostě nechat znova to. Oficiální schopka. Jo, jo. Existuje věc jako oficiální schopka, jo. Evidentně. Dobrý no, hoši, každopádně. Jak se budu nosit tu lampičku. Já nikam nespěchám, OK. Stejně jako doufám, že vy nikam nespěcháte ve svém životě. Já tady židle, kurně. Máme ještě 3 minutky. Já nikam nespěchám, já už mám 15 HP. Co? Co tady řveš? Co? Máš 15 HP? Myslím, že je pane. Jak je to moc špatná schopka od stupně 1 až 10, Marve, prosím tě, poraď mi. 12. Tak je to špatný. Za sebou dveře, jo? Jo, podle mě je to fakt špatná schovka, ale jelikož jsem pokaždé umřel jako první, jak... Nemáš to říct! Kámo, já jsem asi... profesionál, kolik jsem teďka vyhrál, minulý kolo jsem vyhrál. Pěkně. Moc krásně jsi vyhrál, Baxi. Oh! Já jsem měl zavolat Herdu, aby se šel na tu krásu podívat, protože ty bys stejně nikam neutekl. Já tady nevím, kde se mám schovávat, tady je to fakt těžký. Ježíš, bará, teďka budu muset hledat, prostě mě hlavně se nezabijej, nepoužívej SMGčko, je tady milion jiných zbraní, co můžeš používat, jo. Třeba brokovnici použij, kámo. Dobře, dobře. A co revolver? Mám povolený použít revolver? Jo, ale s tím stejně nic netrefíš, radši brokovnici, chceš trefit. Dořiti na revolver. Dořiti. A tři, a dva, a jedna. Tak co? Já bych chtěl aspoň jeden kill dneska. Já vím. Já taky. Tak co, hoši? Čau, Bobe. Já budu dělat sám ty taunty. Jo, to mi myslím, ale nějak tak jako pomůže do života, jo. Ty vole! Ani nemá. OK, teďka se mě tady něco trochu pokazilo, to vůbec ničemu nevadí. Solidní monstra, ty jo. Já nevím, který... Wow. Co to bylo? Mám kill! Jo? Wow. Yes! Dobrá práce! Konečně! Ty jsi tam viděl moje jméno? Ano. Aha. Jsem doufal, že to je dost velký objekt na to, aby to jméno neukazovalo. Jo, některý vlastně, když jsi velký, tak už to neukazuje, že? No, jasně no. Bohužel to nebylo dost velký. Ta lampička. To bylo majinký. Tak jo, Herdio, kde pak se nám tady schováváš? Jak si sebou nosí tu lampu, aby... Kamu, mě se ta lampa fakt líbí, já si ji vezmu domů. Já nechápu, co proti ní máte. Počkej, tady to nejde otevřít? To jsou fejkový dveře? Ne, dobrý. Real fake doors. Real fake doors. Kde pak jste? Herdio! Jak jste? Mluv v jednotným. Nějaký tauntíky. A jo, sorry. Pedri, já jsem zapomněl. Hele. Kamo, tauntík si nezaslouží.
Hej, mě to počkej, mě to zabijí, když ho zabijím. Kámo, fakt vážně, děláš to si ze mě prdel? Mě prankujete, že jo? Já mám pocit, že jsme jenom dementi, žádný Herdio. Prank. Herdio, ale jak se ti to stalo? Herdio, vyjádříš se k téhle situaci, prosím tě? Co? Já už nevypadám normálně. Kámo, ty jsi vždy levituješ, jsi ve vzduchu. No tak to je v prdeli, ale předtím jste kolem Herdio, mě prošli. A už jste neviděli. Ne, ale ty jsi předtím, ty jsi musel pohnout, ty jsi předtím byl úplně normálně na zemi. Já jsem se nepohnul, mě to tak prostě jen tak, jen to vybuchlo. Jo, je tady nahoře, hádej. Vy jste pryč ode mě! Zpátky! Zpátky! Hedě, já se tě omlouvám, kámo. Je ten čas, jo? A má... Ne, já se nemůžu hrát. Na... Cože? Ne, sunej ho! Kámo, nesmíme prohrát. Vážně! Oh. Takže vy jste kolem mě prošli, ale já jsem byl postoj, já jsem si nemohl hnout a vy jste kolem mě prošli, oba. Trapa. Až jenom potom, co se to bugnulo, hodil mě to do vzduchu, tak potom jste to poznali. Někteří prostě na tom mají, někteří ne. Jo. Jasně, a někteří potřebujou pomůcku, aby něco viděli, víš co. Wow. Oh, shit. Můžeš jako brýle? Je to narážka na mě? Ne. No. Motherfucker. Já taky nosím brýle. To je ono. Teď narážka na nás oba. Ne, ne. Chápu, že do 4 bych se nenavážil. Dobrá, hoši. Tak jdem na to. Tak oficiálně jsem se čekám na vás. Tak to vydržím, protože jsem probnutý v nějaký error. Počkat, víte co, já stejně vím, že tahle schovka, tohle už nikdo nedajde. Já se tady trochu položím. Byle utracených 500. Okay. Dobrý, počkat. Musím trochu držet balanc. Ty vado, co by to tak mohlo být? To nenápadnej, takže prosím tě. Tak co hoši, sakra? To je. Jak se vůbec máte dneska? Postel, byl jsi postel. Aha, byl error. Já jsem možná postel, ale možná ne. Spíš ne. Ty budeš odpadek. Wow, ok. Se budu pamatovat. Myslíš, že by se dalo propnout za to, tak co sakra? No asi těžko, tomu se nedostaneš, ne? Tak skrz okno, že jo? I tried. Nefunguje to. A tak těch zombíků je to víc, že jo? V tom kanále. Máte pravdu, je tady spousta zombíků, nechcete je sundat? Ani ne, já se s nima kámoš. Okej. Okay. To je v pohodě. Oh, každopádně, jak jste se vůbec dneska měli, povídejte kluci. Docela mi krvácí uši z toho, jak zníš, ale... Ježišmarja, jak to? Tak to je jedno, to je jen TeamSpeak, to je řeš. To ano. A jo, mám to restartnout? Ne. To je v pohodě. TeamSpeak in 2K18. My to vydržíme. Tady je ta rasistická stolní hra, jo. Wow. Nepůjdeme na Skype? Ježíš, to bude až Skype. Bože, 2.18. Vlastně ono si dá telefon iPad ICQ, že jo? Baxi, ty nepoužíváš Skype? Ne, nepoužívám Skype. Já si myslel, že když hraješ Probhan místo Vichitu, tak používáš Skype. To můžem na ICQ. Ne, já si to kompenzuji Internet Explorerem. To je víc, jo, takhle. A nebo si můžeme volat přes Facebook, to taky ne. To je pravda. Ty vole, to je až teď moc načasový, to asi pak se nezvládne. Wow. On neuráží lidi v jeho věku, ty ten je slušný. Jo, přesně. No. To je mladší jak já. To je pravda, no. Právě. Ach jo, Marvě radši. Takže se prosím tě schovávej. Jsi ještě naživu mimochodem. Já? Ne! Se bagnul, ne! Tak, umřel jsem. Zrovna to nejhorší! Je nahoře. Ne, já jsem dole, kámo. Ježiši, už mlč. Aha, takže já nahoře. Ne. Je dole? Tyba, kde je? Musím být úplně zašitej někde. What the fuck? Vy na hajzlu. To je ta skříň? Kudla. Tam mám mě přijde, kdyby byl tady. Já musím být dole. Ne! Ne. Ne! Tohle? Nejsem. Aaaa, sakra, já jsem neměl mluvit! Ty bych nemluvil! Já si myslím, že to ukáže menovku, ty vole. Oh! Tak tohle mě trochu štve. Jenom u malých itemů to prý ukáže menovku. Ach jo. Aha. Sakra, mě to málem vyšlo! Oh. Řekl, že ten čas nemáš. No ano, čas plyne. Či to čas dělá, no. Okay, new no. Oxyclean detergent. Vypadá to, že je v pořádku, tak. Even your kids can do laundry. Yes. Oni neotevírají žádný dveře, že? Když jsme tady byli. Slyšel jsi nějaký otevírání dveří? No asi ne. Já jsem žádný. Ale já jsem blbej, já jsem divný. Nemůžeš si spolíhat na moje info. Dobře. Já jsem žádný otevírání dveří neslyšel.
Ty bedny nemůžu ani vzít na do sebe, to je tak nefér tady tohle. Do sebe? Nebo spíš jako, že nemůžu vyzvat, že nemůžu tě kontrolovat, že jo? Hmm. Tyjo, tady je nějak moc věcí. Člověku, který tady projíždí každý error, jestli a zjišťuje, co je to za item. Ježišmarja, furt máš něco s těma errorama. Já bych chtěl normálně hrát. Marve, mám geniální nápad, kamo. SMGčkem, pravý tlačítko, jsem takhle doprostřed. Já si myslím, že tady někdo, jeden z nich bude, ale nedělej to, prosím. Jo, vůbec, vůbec si to nezabije, do prdic. No. Vůbec si to nezabije. Ne! Nikdo tam není. Nikdo tam nebyl. Proč byste to dělali? Kámo, ta šance je vysoká. Zabil si někdo? Opravdu, že jsme ještě... No, já ne. Jo, podle mě Marv se zabil. Já vůbec nevím, o čem mluvíš. Takže se zabil. Ještě zombíci tady dělají taky... Ach jo. Pěkně kecám. To není fér! Ne, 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 ne. Oši, tak teď se one and only. Ne, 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 ne. Vedry, můžeš vysvětlit, proč seš bělidlo? To je přesně to, co v životě potřebuješ, kámo. Wow. Potřebuju, no, protože já jsem tě ztratil! Ne! Kde seš? Oh, můj bože, kámo, to bylo tak klač. Kamo, já se tě mohl sundat! Ty to žiješ? Mně jsem ho ztratil. Kamo. Já se chci zabít, ty vole. Kamo, to bělidlo je prostě potřeba, OK? Počkat, jaký Hunter's win? Jaký Hunter's win? What? Podžukoval, tak spáchal sebevraždu. Teď já jsem žil furt, okay. Já si prdel. A jo, já jsem taky žil. Každopádně lidi, díky moc, že jste se dívali, jestli vám to líbilo, nebo jestli byste chtěli mít víc, tak už lajkujte, budeme se tam moc vážit, určitě nemusíte zapomenout vyhodit odběr. Ale tohle od nás oficiálně vše, takže ještě jednou díky a budeme se brát těšit už do našeho videa. Tak zatím čas. Ahoj. Ahoj. Ahoj.